Dobře, takže pojďme se ponořit hluboko do podivného strašidelného světa Backrooms. Představte si tohle. Náhodou se bagnete mimo realitu, jako kdyby samotný život měl chybu a najednou jste někde, kde byste neměli být. Stěny jsou nekonečné žluté tapety, bzučící zářivky a ten slabý zápach starého koberce. Vítejte. Právě jste vstoupili do Backrooms. Tento bizarní koncept začal jako internetová creepypasta v roce 2019. Jednoduchá fotka zveřejněná online. Vypadala tak podivně povědomně a znepokojivě, že si lidé začali vymýšlet příběhy. Co kdybyste se mohli proklikat z reálného života a skončit uvězněni v tomto nekonečném bludišti? Legenda rostla. Lidé si představovali stovky různých úrovní, každou podivnější a děsivější než tu předchozí. Některé úrovně jsou zaplavené, některé jsou černočerné, některé se hemží, věcmi, které opravdu nechcete potkat. Ale je tu jedna věc. Neexistuje žádná oficiální mapa, žádná skutečná pravidla. Backrooms jsou cokoliv, čím je chcete mít vy, nebo internet. Je to společná noční můra, a proto je to tak fascinující. Mohli byste se toulat dny hledat východ, který prostě neexistuje. Pronásledování tím nekonečným bzučením a pocitem, že nejste sami. Proč to lidé tak milují? No, dotýká se to něčeho prvotního, strachu z neznáma, ze ztráty, z prostorů, které se zdají téměř skutečné, ale prostě špatné. Ale je to také kreativní hřiště, inspirující hry, videa a nekonečné příběhy. Takže Backrooms jsou to nekonečný přechodný sen, kde se představivost internetu stává opravdu divnou. A jakmile o nich víte, možná si kousek Backrooms všimnete v každé prázdné chodbě, kterou projdete. Jenom dávejte pozor na to bzučící světlo. Nikdy nevíte, kdy byste mohli proklouznout.